Já třeba jsem dostal na střední, Ach jo, kam to jsem může chodil, dopovědět. tak jsem dostal na Ano. střední normálně dutku za kouření na záchodech. A já jsem nekouřil. Já jsem nekouřil, chápeš? No, Ale že byl ty jsi v jsi tom dělal hlučku, co jinak kouřili. problémy určitě. Byl jsi v tom A hloučku, proto co... si Jak tě... Márok, ale byl jsi v tom hloučku, co kouřili. Ano, byl jsem tam s těma, No ano. takže to znamená, že jsi pasivně kouřil, Jirko. Prostě tenkrát se nevědělo, co znamená, tenkrát se nevědělo, co je pasivní kouření, prosím tě. Jirka pasivně kouří, fuj. Prosím, natočil to někdo reakční video. Challenge accepted.